Neuvěřitelný úspěch. Nejprestižnější americká soutěž UFC, která je špičkou MMA zápasnického stylu, vytáhla hradeckého bojovníka Davida Dvořáka na 10. pozici na světě. David Dvořák má za sebou 15 vítězných zápasů v řadě, z toho 2 v UFC. K bojování v kleci přešel od šachů a tento sport provozuje už 10 let. Před sebou má další 2 zápasy v UFC. Trénování mu ale komplikuje koronavirová pandemie. Tak shodou okolností pro mě jakoby ten covid mě... Já už jsem byl v hledáčku UFC, ale můj první zápas v březnu proběhnul díky tomu, že jeden zápasník se bál a nechtěl nastoupit do zápasu, takže mě vzali jako náhradu místo něj a dostal jsem vlastně takový laso od nich a vzal jsem nabídku a pak jsme dostali další zápas. Teď je jediný problém s tím cestováním. Já totiž hodně trénuju v Londýně, který je jeden z mých domovských klubů a to cestování tam je hodně složitý, protože člověk tam musí nastoupit do karantény a je pro mě jako pro zápasníka je nemyslitelný někam přijet, 14 dní být zavřený někde na ubytovně a pak teprve začít trénovat a nedej bože to samý ještě doma, to vůbec nejde. David Dvořák zápasí v mužší váze a má přezdívku Hrobník. A nikdo by nečekal, že se zakládá na pravdě. Absolvent sportovního managementu na Univerzitě Hradec Králové kdysi skutečně kopal hroby. Tak vlastně přezdívka Undertaker v češtině Hrobník je z toho důvodu, protože v Americe mají takovýhleho člověka, je v takovým tom zábavným wrestlingu, kde vlastně ty lidi skáčou, dělají všelijaký přemety, buchví co. Takže je to pro ně známý a nehledě na to, já jsem tuhle práci dlouhý roky dělal. Doteď, když je potřeba, tak jedu na nějakou výpomoc. Ne kvůli tomu, že bych nutně musel od rána do večera někde ještě jinde pracovat, ale spíš prostě chci pomoc, být s těma lidma, s kterýma jsem ten čas trávil, to mě prostě baví, tak z tohohle ta přezdívka vznikla a ideálně se hodila na tenhle americký trh a ještě k tomu je pravá. David Dvořák má před sebou další 2 zápasy v UFC, vizi do budoucna má ale přesně nalajnovanou. Já to mám vlastně tak, že já nemám stanovený cíl, čeho chci jakoby dosáhnout, protože si myslím, že UFC titul, všechny vyhrané zápasy jsou jenom takový to score, který ten zápasník dostane a můj jakoby životní cíl je cesta vzdělání, furt se učit, vzdělávat se a vlastně ta cesta je můj cíl a všechny ty výhry to už je jenom takový ten bonus, to score navíc, takže tohle to bych asi řekl. Ale když bych vzal čistě teďka jenom to sportovní, tak hlavní cíl je vyhrát další 2 zápasy a prodloužit smlouvu. Tak držíme pěsti, ať se to povede.